Teď už je stařenka z malé vesnice v Krkonoších v péči lékařů Jílemnické nemocnice. Za sebou má asi 3 nejhorší dny svého života. Celou tu dobu ležela v bytě bez pomoci. Přežila hlavně díky všímavým sousedům a zřejmě také Francovce, která jako jediná byla v jejím dosahu. No, neslyšeli jsme jí chodit, dupat, tak zavolali, bouchali, volali syna do Prahy. Jenže stará paní se neozývala a tak museli přijet policisté, kteří spolu s hasiči vyrazili dveře. Paní ležela na zemi, byla při vědomí a komunikovala s námi a sdělila nám, že upadla před 3 dny. Byla poměrně ve vážném stavu, byla poměrně silně dehydratovaná a byla celkově podchlazená. Teď je z nejhoršího venku. V Jílemnické nemocnici si ale ještě nějaký čas poleží. Paní Dědečková na tom není ještě zdravotně tak dobře, abychom ji mohli navštívit. To, že přežila celé 3 dny bez jídla a vody jenom s lahvičkou francovky, je téměř zázrak. Měla štěstí. Je to obdivuhodný. To je teda neuvěřitelný. Předpokládám, že v určité fázi ta francovka svoji pozitivní roli mohla sehrát. Možná právě proto, že roztok obsahuje 60% alkoholu. Alkohol jednak snižuje bolestivost nebo zmírňuje bolestivost a stejně tak se říká, že alkohol v podstatě v kritických fázích může tomu člověkovi pomoci. Není možné, aby člověk na řešení svých potíží vypil celou lahev. Z Jílemnice pro televizi Prima Jana Šrámková.